Michalka hezky zpívá. To znám. Tu bych mohl potřebovat. Prosím vás. Tak já se s vámi rozloučím, pane řediteli. No, když to musí být. Mám tady nějaké jednání. Ano, ano, ano. Kdyby přišel inženýr Soldán? Vyhodit. Nejsme pro nikoho doma. Prosím. Pro mě také ne? Vy jste nám tu scházela. Dobře, že přišla. Poradíš nám. No, vy jste dneska pěkně otrávený. Kdybyste byla taky otrávená, kdybyste se musela na něj celý den dívat. Jo, otrávený. A čí to byl nápad? Kdo pak chtěl být uhlobaronem, co? Ty jsi přivedl inženýra Soldána. Říkal jsi, že to je mladý, snaživý člověk, který se nechá okrás a on se nám zatím spojil s dělníky a vyhrožuje nám soudem. He? Ale pánové, Rytma není tak zlej. Jo. Co je to? Tiše, odcestovali jsme. Je to dobrý. Právě ho vyhodil. Pánové, to není jednání. Proč jste neposlali peníze na výplatu dělníků? Před týdnem jsme nařídili, abyste zastavil práci, ale vy jste neuposlechl. Bylo to proti ujednání. Uhelná vrstva, na kterou jste přišel, byla příliš chudá a nestojí za to, abychom dále pracovali. Nevěříme už, že tam nějaké uhlí naleznete. Nerozumíte tomu? Kdybych neměl jistotu, že tam uhlí je, nebyl bych do toho vložil všechny svoje peníze. Vy jste jich tak moc neměl. Všechno, co tam je, patří nám a také to i hned prodáme. Už na to máme kupce. Na to nemáte práva. Nezapomeňte, že důlní míry mám já, že důlní příslušenství je nedělitelné. Asi nemáte peníze. Peníze máme, ale nedáme do podniku, kterému nevěříme. Kdyby se tam našlo uhlí, ustavili bychom akciovou společnost a peněz by bylo. Ale pánové, já mám báječný nápad. Tu se koupí 3 vagony uhlí, naveze se tam a je to. K podvodu se nepropůjčím. Nevěděl jsem, že se takováhle společnost. Dnes víc nemohu. Co teď? Peníze, které jsme prodělali, nebyly naše. Prosím vás, měli byste vůbec někdy nějaký vlastní peníze? Já ano, nebo ne. Jestli to praskne, tak nás nechají vkladatelé zavřít. Neboj se, předejdeme tomu, necháme si udělat kasu, Elza nám to tady obstará. Prosím vás, pánové, jste blázni. Žádný kasař vám na prázdnou káču nepůjde. Prázdná? Stál 140 korun. A ještě je tady hůl? No. No, vy jste mi pěkná společnost. Okrást lidi, to je vrchol neserióznosti. Nevím, jestli nám na tohle někdo skočí. Elzo, když se ti to povede, koupíme ti krásný kožich. Mě do toho netahejte. Já už nemám ani na to vykradení. Tak Toši, co tomu říkáte? Já to tam znám, tu káču jsem měl v Merku už před půl rokem. To pro nás nic není. My ze zásady pracujeme zezadu a ta káča stojí zdí. Čte hochu moc práce. No jen, abyste toho nelitovali. Podívej se, našinec, než se do něčeho pustí, tak uměl straší, aby bylo tý káče tolik, jakou měl režii. Kolik máš? To je 10. Elzo, neplej se do kasařiny a pojď si radši skočit. Tak pojď. Haló? Elza. Ty jsi ohromná holka. Jak jsi to udělala? Ale to špatný, hoši. Nikdo z nich nechce ani slyšet. To víte, vaše firma má i mezi kasaři špatnou pověst. No to se ti podařilo. My jsme totiž už vyloupení. Už se nemusíte namahat. Ten kožich vůbec nedostane. No, to si ještě povíme.
Emča, ty už nechodíš s tím harmonikářem? Ne. Dej mi jedny fialky. Co to stojí? Korunu. Holka, takhle je tě škoda. Já bych chtěla pro tebe v lepší místě. Něco zaspívat musíš. Ale pane řediteli, já jsem tě nikdy zpívat neučila. Tak je hloupá, v tom je právě ten půvab. Právě proto budete velkým překvapením. Ale co mám zpívat, já nic neumím. Zaspívejte něco, co se zpívalo na ulici. Aha, tak teď, když vám teče voda do bud, tak to o mě víte. Já přece nebudeš věřit tomu, co ti řekl tady Vorlíček do telefonu. Ten kožík jsme ti chtěli koupit. Viď, Vorlíčku? Já měl na něj připravený peníze. Tak co na mě zas chcete? Policie nás má v podezření, že jsme o loupeži věděli. Podívej se, nám se jedná o to, abychom ten kufr dostali zpátky. Kdyby ho dostala do rukou policie, je s námi zle. Tak počkat, mládenci. Nejdřív, co za to dáte? To víte, už jste mě jednou doběhli. Dostaneš všechno, co budeš chtít. To víte, že se na nás můžete spolehnout. Koukejte, mládenci, přede mnou nemusíte zapírat. Já přece vím, že to máte na svědomí. Tak co? Kde máte ten kufr? No my ho nemáme, ale kdyby na to přišlo, mohli bychom o něm vědět. A nepovolí, a nepovolí. Čí to vlastně je? Pepíkan. Pepíkan, no jo. Tak jdi k němu pro klíček a přinesu, ať vím, co v tom vlastně je. No tak jdi. Hrozně zvědavý. To v tom vlastně je? Přirozeně, Vorlíček a Pač nám za to dobře zaplatí. Zaplatí? Snad nám nepřinesli peníze. Rádi by si odnesli kufr, ale ten je dobře schován. Já bych ty pány nespustil z očí. Nevěřte mu, nás podvedla, vás podvede taky. Mají vilu a peníze na knížka. Já. Tak se mně zdá, že máte pravdu. Nám říká, že nemá peníze a zatím je buržous. Chce se po našich zádech dostat nahoru. Za trochu kuláše. No, tak nevím. Nešváň. Na to jsou ještě zákony. Proč se to neudala hned? No, já jsem čekala, až mi dají peníze. Že potom odvedu na policii. Doufám, že nebudete na nás chtít, abychom vám to věřili. Ale pro jistotu si vás tu necháme. A na ty chlapíky si pěkně posvítíme. Ale pane doktore, podívejte se, to snad bude nějaký omyl. Já jsem přece nic neudělala, já za nic nemůžu, teď já jsem bezúhonná.